Na českém znění spolupracovali Nikola Votočková, Kateřina Petrová, Jana Hvozdenská, Alena Kubínová, Robin Pazík, Jindřich Žampa, Daniel Krejčík, Kristýna Jelínková, Johana Krtičková, Jakub Sajc, Tomáš Juřička a další. Překlad Miroslava Nehasilová, zvuk Martin Cibulka, úprava dialogů Daniel Krejčík, režie českého znění Hana Krtičková. České znění připravila Subtitle Casting AS v roce 2017. Duhově zbarvená země Alfia skýtá nekonečné možnosti, ale také neúnavné zlo. Bílé čarodějky Stella, Flora, Tegna, Muza, Aisha a Bloom se ale jen tak nedají. Se sílou třpitivé magie a stále stylové chrání rovnováhu dobra a užívají si života naplno. Pestrobarevná zábava ve světě Winx Club na tuty.